Mnoho lidí se ptá, co vlastně ten internet věcí je. My proto používáme takový příměr. Poměřujeme klasický internet, jak ho znáte, to znamená ty maily a Facebooky a velký data a vizualizace lidské hlavě. To, co vlastně ta lidská hlava neví o tom okolním světě jako lidské tělo, je, že ta hlava nemá smysly. A ten internet věcí, to jsou vlastně ty smysly té hlavy, toho internetu, tak jak ho známe. A to, co se snažíme udělat, je propojení daleko užší toho fyzického světa s tím světem toho klasického internetu. Pro to propojení, abyste ho mohli udělat, potřebujete dvě věci. Potřebujete jednak nějaká nervová vlákna, která tu informaci z těch čidel, z toho vašeho sluchu, zraku, teplotních čidel převedou. A ty nervové vlákna je vlastně síť, kterou jsme tady stavěli v posledních 4 letech na technologii Sigfox, což je celosvětová síť fungující v 52 zemích světa v této chvíli, tak jsme postavili ty nervová vlákna. Ale to, co se ukázalo, je, že vlastně, aby ty nervové vlákna měly co přenášet, je potřeba i postavit ten hardware, protože je potřeba postavit ty senzory jednotlivý. A my jsme potřebovali ty čidla, aby skutečně byly cenově dostupný, rádiově výborně udělaný, v pěkném designu. A vzhledem k tomu, že ta síť tady toho Sigfoxu byla vybudovaná v České republice, vybudovali jsme ji na Slovensku a budujeme ji v dalších zemích, tak jsem se rozhodl, že takovou hardwarovou firmou, která by stavěla čidla pro internet věcí, postavím. V této chvíli máme okolo 200 zákazníků po celém světě, prodali jsme asi 10 000 kusů toho hardwareu a ty zákazníci skutečně sahají od Mexika přes Jižní Afriku, Blízký východ až po Austrálii a Japonsko. My děláme jednoduché zařízení. V té jednoduchosti je krása. Tohleto zařízení vypadá jako malá krabička. To, co máme vevnitř, je spousta senzorů, která může posílat data například o tom, jestli se překlopila popelnice. Když tu věcičku přiděláme třeba na schoz odpadků v baráku, má to takovou velkou šachtu, tam jsou jednotlivé dveře, ty dveře se nedovírají. Takže my to na to přiděláme a víme přesně, kdy si ty dveře dovřely nebo nedovřely. Ohromný případ tak je trackování samotných pneumatik. Ta pneumatika stojí desítky tisíc dolarů. Čili když vy přímo do té pneumatiky dáte ten trackovací senzor na začátku ve výrobě, tak víte víceméně přesně, kdy vám dorazí do toho dolu, kde potřebujete tu pneumatiku nasadit a použít. To je mega case. To unikátní, co na těch našich zařízeních je, že odešlete 30 000 zpráv bez jakýkoliv brány přímo do internetu na životnost baterie. 10 až 15 let je životností baterie. Se Simple Hardwarem jsme za poslední rok prošli velký kus cesty a před náma teď stojí 3 oblasti, na které se chceme zaměřit a společně s vámi do nich zainvestovat. První oblast je vybudování obchodních, logistických a podpůrných procesů, tak abychom byli schopni zákazníky podpořit v těch velkých objemech, které máme naplánovány. Druhá velká oblast je profinancování oběžných aktiv. My vyrábíme ve velkých sériích a potřebujeme zajistit jak nákup materiálu na straně jedné, profinancování výroby a potom profinancování skladu hotových výrobků, tak abychom byli schopni zákazníkům vyskladňovat zboží podle jejich potřeb. A třetí oblast je oblast vývoje výrobků, kde v tuhletu chvíli si myslíme, že jsme na špičce a určitě se na ní chceme udržet. Rádi bychom chytili vlnu, kterou očekáváme, že se bude třeba jmenovat IoT 2.0, takzvanou vlnu Embedded Devices, kde naše zařízení se stanou součástí standardně vyráběných věcí typu sedačka od IKEA, kdy nebudeme dělat vlastní casingy, nebudeme dělat koncový zařízení jako takový, ale budeme dodávat logiku a naše zařízení se stane součástí mechanických prodávaných koncových věcí. My si skutečně věříme v to, že umíme ty produkty dobře designovat, udělat dobře produktovou definici, umět je vyrobit a umět je celosvětově prodat. A že společně můžeme svět udělat lepší.